Je Kateřina Baďurová. Dobrý večer, Kateřina Baďurová je vynikající skokanka o tyči. Bývala. Bývala, no ten neskákal nikdy o tyči. Protože to je strašně dlouhý a těžký, že? Táta by ti koupil, až když by si skočil. Ale... Kateřina Baďurová teď nedávno vyhrála Stardance taky. A když na vás koukám, tak se mi vybavilo, že se o vás říká, že jste jedna z nejhezčích atletek vůbec. Říká se to. Říkám. Já bych to rád potvrdil. Já si myslím, že hodně lidí taky už dávno nezavítalo na stadiony, tak to nemůžu porovnat. Já nechodím na stadiony, ale rád bych to potvrdil. Vy máte československý rekord ve skoku o tyči, ne? Jenom český. Jenom? Já nemám žádné. Ale kolik to je? 475 cm. 475. Byla jste si druhá na mistrovství světa? Ano. A co si ještě tak ceníte? Tak já jsem byla hodně zraněná, když jsem závodila, takže to byl takový můj největší úspěch, ale v tom roce jsem zdolala, myslím, 5 českých rekordů. 5 českých? Mm-hmm. Takže to byl takový asi druhý největší úspěch. My se tady taky podíváme, jak skáčete, ale na druhou stranu, vy jste vůbec trpěla hodně na zranění, že jo? Vždycky mě brali jako takovou skleněnou panenku jenom, že jsem byla hodně zraněná. Tak... No křehká, křehká žena. No, tak tady uvidíme, jak skáčete o tyči. My si to dáme trošku pomalej, protože já tam mám řadu nejasností u toho. Já do dneška taky teda. Vy taky tam máte nějaké nejasnosti? Jasně. Ne, ale tak první věc je takhle běž. Tohle chápu, jo. Ale teda tohle. Tam třeba to zabodnutí, stane se, že to dá člověk vedle? Stane se to a stane se to hodně často. Hodně často, tak to mě uklidňuje. Když se to učí, jako, no. Když se to učí. Ale na ta tyč, jak právě už tady říkal pan Suchánek, jak je dlouhá, tak zvlášť venku, když třeba fouká silný nárazový vítr, tak je to hodně nebezpečné a stane se, že se netrefí do toho místa, kterému se říká šuplík. Mm-hmm. A může ta tyč vyklouznout a pak jsou těžké zranění. No a může se udělat takový to, že si to rozmyslíte a proběhnete s tou tyčí jenom okolo, jako... Může. Že se rozeběhnete ještě jednou? Ale jsou na to jenom 3 pokusy, takže když si to někdo rozmyslí. No já bych dělal, že běhám okolo, že se rozběhává. Že bych běžel a pak bych si řekl, nevíde to, je vítr, tak bych to srovnal, jenom bych proběhl jako uvítací kolečko. Tak ona, ta dráha, která se běhá okolo, ta je úplně jinde. No to je jedno. A je jenom jedna minuta na ten pokus. Na teďko tahle fáze třeba. Říká si tam člověk něco třeba, pane bože, kde to je to bydlo, nebo... Napadá vás něco? No tam není už tolik času, ale tím, jak to člověk dělá dlouho, tak ví, co čeká a maximálně se tam snaží ještě něco málo ovlivnit, aby tu laťku neschodil a snažil se jakoby vyšprajcovat ten skok co nejvíc nahoru. No tak puste nám to ještě kousek. No to je jasný, no ale podívejte, a teďko? A teď je jasný, teď už víte, že je to dobrý, že jo? Teď už vím, že je to dobrý. Ale já se si všim, že ono se pak někdy stane, že on si myslí, že už je to dobrý a ještě to srazí něčím. Bývá to hodně často, proto vlastně ta laťka je na těch stojanech. No. A ty se dají posouvat od 0 do 80 cm a každý ten závodník si může před skokem zvolit, jak daleko si je dá. Tak je to malinko taková alchymie, protože dopředu už jako vypočítává, jestli se mu to povede, jak a snaží se ty stojany dát do té ideální vzdálenosti. No a prosím vás, třeba první skok o tyči v životě, ten vypadá jak? Můj? No vůbec, nebo vůbec. Jak to je? Tak záleží, nejdřív se trénuje, že běhá asi jako Michal trénoval ten basket, to znamená, máte nějaké cvičení, že jo, posilování, jo? No záleží, jak kdo k tomu přijde a no. V kterém věku mě konkrétně dali do ruky zlomenou laťku a začala jsem skákat na laťce. Vám dali zlomenou laťku? To je proto, že vás trénoval jeho tatínek, ale... jako tuhletu laťku. Tu laťku, přes kterou se přeskakuje normálně, no. Ta neprůží, ta se neohne. No dobře, ale já myslel to s tou tyčí, kdy to se blbě trénuje, nebo jak se to trénuje? Nejdřív se s ní chodí. Chodí se s ní. No. Tak abyste si na sebe zvykli. Abychom si na sebe zvykli, skamarádili se. Skamarádili se, malinko se, no. Jako tohle. Potom... Jak dlouho se s ní chodí? Asi 2-3 roky? Záleží, jak je kdo šikovnej. Jak je kdo šikovnej? No. A stalo se třeba, že jedno chodilo 4 roky, pak se rozešli?
že řekl... Jsi někdy v kyně třeba? Ale, že si řekl, s tímhle krámem nebudu. V kyně ne, ale jela jsem s ní metrem jednou. Jela jste s ní metre? Aby taky viděla něco ze města. Přesně, jako, na Václavák jsem jí vzala, no. No a tak, než jste s ní takhle chodila. Potom se učí zastrkovat do toho šuplíku. To je vlastně jakoby nejdůležitější část. Dobře, a jak se to nacvičuje? Jakože přijete dobré jitro a začnete to tam... Od toho je tam trenér, který ukazuje, co má dobře, dělat. No dobře, co on říká, strč to do šuplíku, no tak no kam to, jinam, on to nebo... taky ukazuje, jak se to má dělat. To je takový speciální grif. Jo. A na to by to chtělo tu tyč, abych vám to ukázala. Tyč, jo, to tu nemám nějaký smeták. No to tady nemám smeták, ale to můžete jako markírovat. No, takhle se vlastně jakoby učí zasouvat ta tyč. Ta tyč. Ona no, dobře, je těžká, ale... tak se s ní běží nahoru, ano. Aby to nebylo těžké, že by běželi už rovnou takhle s připravenou no, to mě, tyčí. To mě napadlo, když on s tím běží, tak ono je vidět, že někdy no. Jako malinko se to kymácí, když je vítr. No a taky druhá věc je tam hrozí, že se nabodne, ne? Proto se to učí, aby se to nestalo, tohle. No. Jo, takže když udělá chybu, tak ho nabodnutý ho odvezou domů. Tak většinou se stalo, že se nabodl. A už tady máme. Děkujeme. Zlatý, děkujeme. Já ten smeták radši než lopatu. No tohle je lepší a je to blíž tý tyčce než ta lopata. Takže to chcete ukázat, jo? No, tak si to pojďte tak... vyzkoušet rovnou. Kdybyste byla tak hodná, tak doufám, že skákat nebudeme. Ale není to takový problém, no tak prosím. Takhle si to chytíte. Jo, když tak nežím to vyklepem, jo? No. Tak a takhle tu ruku úplně obráceně. Tuhle. Takhle. No. A tu druhou taky obráceně. Takhle, no. No a takhle s ní vlastně běžíte, když si dáte takhle ten smeták nahoru, no. Tak takhle s ní běžíte. Ano. A postupně ji snižujete. No to je jasný, to je úplně jednoduchý. Ruka se narovná. A trefujete se, šuplíku. Ale dopředu někam. Ta tyč je dlouhá 4,5 metru, takže vy musíte na tu vzdálenost odhadnout, kam se trefíte. No a pak udělám Čapájevága normálně. A je to. Chceš si to zkusit? No mě to... Ne, mě to jenom připomíná, když jsem hrál hokej, že mi taťka tenkrát sehnal hokejku. Teď jste ale vyhrála Stardance, protože výtečně tancujete. To jsem byla trošku překvapená, abych řekla pravdu. No ale oni někteří měli až podezření, že jako jste to nějak trénovala víc, než jste mohla, nebo co? My jsme měli všichni stejně času a záleželo na nás, jak jsme si to zorganizovali a měla jsem asi dobrýho tanečníka. No to jste měla asi dobrýho tanečníka, ale někde jsem četl, že u samby měli podezření, že jste to musela dřít hrozně dlouho, že to bylo na úrovni profesionálu. To říkali a byla pravda, že tu sambu jsme trénovali dlouho, jo. Ale bylo to zase prostě jenom na nás, jak se to zorganizujeme. Někdo se učil první dva tance, 3 měsíce a my jsme to prokládali, učili jsme se je průběžně. No a prosím vás, váš pan manžel je taky atlet, že jo, bývalý, sportovec? Ano. Trenér teďko? Není trenér. Není? Není. A vy teď trénujete? No já dělám šeftrenérku na Dukle atletiky, ale to neznamená, že bych měla nějakou svoji skupinu atletů nebo atletek, ono je to spíš taková administrativní práce. Jo. No ne, ale já jsem se chtěl zeptat, co on tomu říkal, že jste takhle tančila? Byl překvapený. Jo. Byl dojatej. Vy jste si jistali, to byly slzy dojetí? Jestli třeba nebyl vsteklej nebo tak? Tak to neříkal. Já neříkal, mlčel a brečel, čili dojatej. Ale k tancování ho jako nedokopu. No k tomu se už nekope. To byste ho musela slušně požádat. To já zkoušela na začátku, že jo? Já jsem to šla postupně a, jo, no, a že byste nefungovala žádná varianta. Že byste tančila s ním? A to musíte něžně, opravdu. To není jako v atletice. Jemně a malinký tanečky, jako s tou švédskou bednou postupně, jestli náhodou ho to nechytne. No a tak vám vyhovoval ten váš partner, že jo? Vyhovoval, já jsem spokojená. Jo, jsem hodně spokojená. A vy budete prý tančit i teďko ještě nějaký vystoupení? Máme jo. Už domluvený nějaký, máte nějaký domluvený, vystoupení, jo, tak jsem ráda, že z toho nevypadnu. A pan manžel pořád brečí dojetí. S panem manželem už se skoro nevídá. Jo, takhle. To je ale veselé. S panem manželem už se skoro nevídáte, protože vy pořád tančíte a on doma brečí dojetí. My se vždycky jenom jako vyměníme, když hlídá někdo dceru a jo. Řekneme si takový ty zásadní informace a zase jdeme dál. No. Jo, jako příští týden zase nebudu doma. Tak nějak. A ten váš taneční partner taky o to baví? Zatím se tváří, že jo. Jo, jeho paní taky je šťastná. Jeho paní je tanečnice. Jeho paní taky je dojatá?
No, ta kritizuje. Cože? Ta kritizuje. Kritizuje nás, jako vás. No, ne, a tak pomáhá nám. Tanec je zvláštní, ty lidi jsou spolu, že jo? Jako, hodně spolu, že? Jsou hodně spolu. Hodně, že jo? Byla to taková intenzivní seznámka trošku. Jo, je, no. Že jo. No. To s manželem jste se asi tak často neobjímala, jako tady s tím Je pravda, že tohle taky jako říkal, že se nedostal už dlouho tolik půsa, tolik obětí, jako ten můj taneční partner. No, hezký je, že se tak usmíváte. Já hrozně soucitím s panem manželem. Je to takový zvláštní, no, ale zvláštní. Tak je vidět, že vás to dělá šťastnou. Tak on viděl, že je to na 3 měsíce a že to zase skončí, tak... Že to je na 3 měsíce? No, je vidět, to že to neskončilo. To tolerantní. Pokračuje to šťastně dál. Je vidět, že jsou zájemci o ty vystoupení, ne? No. Asi se jim to líbilo, takže jsou. No, no, jak dlouho to máte teď s tím tanečníkem? No, to my netušíme zatím. Takže, ale dokud to budou vidět, chtít, tak bude to asi... Dokud nás to bude bavit. No, no, no. Aha. A pan manžel, co on dělá? Je doma a chodí někam? Pan manžel se chodí dívat na to tančení. Aby myslel, že sedí doma a pouští si příběh opravdového muže. No ne, tak ono to může být někdy zvláštní. Že... No, promiň, ale ona třeba až do teďka byli úplně v pohodě doma. Ale už ne. Ne, ale tak je to... Ale máte z toho radost docela. No, tak je to příběh tady šťastné Kateřiny a... Hele, přeja, bude ti přáno! No. A Kateřina je šťastná, že jo? Jste sama říkala, že to trénování je nějaká administrativní práce konečně ven z kanclu. No, přesně tak. Přesně tak, že jo? No a kolik teda vystoupení měsíčně asi máte tady s tím novým? Tak zatím máme asi nějakých 7 na... 17? Na první... 7. 7. Na 2 měsíce. 7 na 2 měsíce. No. To no. Je to vždycky sezóna plesová, ne, potom bude zase volno. Tak... Ne, to no. Se jako jasný. Ona je plesová sezóna, pak je jaro a v létě si s manželem můžete probrat potom, jak bude vypadat podzim, no ale... To je taky zajímavý, že byste byli oba výškaři, ale byl výškař jako nožní jenom, ne? On byl výškař sám o sobě a já k tomu potřebovala tu tyčku. Tyč. Vy jste byla skokan o tyči a on byl... Skokan do výšky. Skokan do výšky. A mělo to něco jako nějaký projev v tom vašem soužití, že třeba když jste skákali radostí, že to bylo vidět, nebo... My jsme většinou skákali na střídačku radostí, nám to málo kdy vyšlo spolu. Dětku, ale, ono už se to u vás vleče nějak dlouhodobě, jo? My jsme spolu 12 let. Kolik? 12. No, říkáte to tak zvláštním tím přízvukem. Já myslím, že každý, kdo je spolu 12 let, tak zná ten přízvuk. Vlastně taková křehká, ale vnitřně razantní poměrně. To byla jako spokojenost a ta harmonie, jakože to jsou, jo, to jste tím, no. Jo, takhle, tak já jsem blbý. Ne, tak to je krásný, hlavně, že vám to drží a my vám přejeme jenom úspěchy. Kateřina Baďurová!